Kámo! Good internet, čo? Ale kámo, to je prostě... Tak chceš... No, proč ne? Už to přijmul. You byl něco konflim. No, konflim tady. Musíš na to. Nice. Thank you, bro. Kámo, jaká mám dát ty voli? Kam, co? Já nevím, musíš, vole. Seč, no. Dej ty mi na čůráka, prosu. Jdu. Kámo, co ti je, vole? Dejte mi na čůráka, prosu. Kámo, co ti je, ty vole? Nás musím nastat, ty vole. Tak seš pičů. Kabrňák je, detektiv. Už tady není místo. Jo, je tady, dělej. Kámo, inženýr, staneš ten kokot, bro. Dělej! Kámo, vysoký ping, dělej! Pojď teroristům, kurva, už tady bude plno! Ale tak jako dělej! Vážu, se učil hrát, vážu. Tak se nauč hrát CSko, vole, místo tohohle. Dělej, ona tady není, kurva! Musím sem, protože ty čuráci to se postarali. Počkej, tak já jdu k tobě. Tak dělej! Jsem tu. Konečně. Kámo, děti, já jsem... Tak jsi creeple, připoj se k nám. Připoj se, dělej! Tak se připojte k němi! Já nemůžu, máte tam plno. Můžeš klikat. Nemůžeš klikat jenom jednou. Připoj se k nám, vole. Pojď se tomu, dělej! O! Tak jako... Dělej, připoj se k nám, tě říkám. No vidíš, jak to jde. Ona tady není ta čupka, vole. To říkám ty píčo, chceš dostat se držku. Díko, já iba to jímáš, píčo. Vy tě se s nikým nedohádu, oj! Tak tady jsem měl čo, tak žodem. Hej, někdo chcípnul. Kámo, je to 7-7. Musím tak si... Kurva. Kámo, co to je za molotov, ty vole? Dobrý? Ne, špatný, kurva, kam jsi to hodil, tvoje... Vole, palačinko. Dej si nerušit, kurva! Dej si nerušit, ty debil, vole, proč ti nebo psát, ty idiote. Ona se jmenovala jinak, vole. To je Ariana nějaká grande, vole. Co to kurva je? Jo, to je nějaká zpěvačka. Neříkej, kamo, ne. Dejte mi na čůráka, posu. Kamo, proč ty máš nějaký letadlo, ty vole? Jaký letadlo? Nebo letadlo, vole. Není letadlo, ty vole, to jsem já. Tak OK, hop. No. Tak to jsi jim natřel, pěkně. Stanou. Ustal na piču. Hej, co vám je uši? Co děláte, pojďte kryt tu bombu, vole. Vykrvala mi, tady jedno je. Kámo, proč se to bugujete, molo? Já jsem takhle... Já hořím! Zavolejte hasiče! Ty vole, tady je flash, já nic nevidím, tady to je jak na mlíkárně. Ty táhni, vole. Vožungr. Tak já tam jdu. No tak dělej, vole! Dobrý den. Mám tu bombu! Jo, les mi tam, piču, vole. Flash, no! A nech tu Arianu Grande, vole, kámo, ty furt si pošukáš, paní. Dropni mi, vole, alepečko, kámo. Dělej, dropni mi ho rychle. Dropuj bombu, vole, alepečko, dělej! Neperte se, vy idioti. Kámo, já potřebuji alepečko. Pane, shoot me, you dick shit. Já potřebuji alepečko, ty debile. A chod do ryti s tady tu pičovinou. Thank you. Ty vole, toto trvalo. Ty vole, to je horší. Kdy mi záda, vole? Ale já odcházím, vole. Tak si piča. Ty kokote! Hoď tam granát, on má málo, kámo. No?
No? Ty kde bylo, vole, co děláš, komu telefonuješ? Nemůžu. Proč telefonuješ, ty debile? Máš granát? Tak proč tam nehodíš ten flash? Jedec. Splní, vole! Mid. Máš 16, kámo, můžeš ho odjebat. Čumí na AKčka, vole. Dobrý. Ježiš, skin hunter. A proč jako, DFT? Počkej. Jej! Kámo, pojď mi prdel. Já tady mám jiný starosti. Kurva. To je zmrt. Kámo!